Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou ž5. Začneme prvním cvičením. Zde je zadání: přečti sloupce. Sloupce se krátké, skládají se ze slabiky, z obtížné slabiky, která je potom použitá ve slově. Tohle je potřeba připravit nejdříve za pomocí motýla. Takže nejdřív ta slabika. žra použijeme ve slově žralok. Další. Kro. Krocan. Ještě. Sla. Slavík. klo, klokan. Tak, připravili jsme cvičení za pomocí motýla a ještě to vylepšíme. Tady budeme číst ještě jednou, takže slabika, žra, čtěte všichni na hlas, a slovo žralok. Kro, Krocan. Sla. Slavík. Klo. Klokan. A slova ještě jednou. Nebudeme opakovat dvakrát tu první slabíku a s důrazem. Na té první slabice. Nádech. Žralok. Krocán. Slavík. Klokán. Tak, myslím si, že máme cvičení dostatečně připravené. Takže vás poprosím, abyste přerušili video. A cvičení přečetli ještě jednou dvakrát a k obrázkům vybrali vhodná slova. Dejte se do práce, ještě se vraťte. Skvělé, máte hotovo. Tak nejdříve cvičení ještě jednou přečteme. Po sloupcích. Žra, žralok, kro, krocan, sla, slavík, klo, klokan. No a obrázky, tohle je žralok, tady máme krocana a tady je slavík, chybí nám jenom klokan. Tak. A ještě jedno slibované cvičení. Tak a jdeme to složit. Tohle slovo. Říkejte mě ho po slabikách. Žra lok. Výborně. Po slabikách. Kro can. Slavík. Klo, kan. A teďka to nemůžu najít tady na konci. A pozor, tady máme další. Co to je? Králík. Slí. ko Pro-vas. Stánek, jo? Mm -hmm, takže stá-nek. Sto- Lek. A Agátka vás chválí. Takže já si myslím, že jsme toto cvičení důkladně prošli.